Ahoj, lidé dobří. Máme 9. března. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Výměna vtělení páně. Hluboké tajemství. Vtělení páně, základ všech tajemství. Výměna. Bůh se stává člověkem. Bere si naše člověčenství a dává nám podíl na svém božství. Člověkem se stává, aby se stal viditelným, aby se mohl za nás obětovat. Domysleme to, jak hluboce a vděčně se budeme klanět Bohu při každém slovo se stalo tělem. Výměna. To je tajemství života a věčného osudu. Ty dáváš Bohu lásku, poslušnost, oddanost a Bůh ti dává podíl na sobě, svou podobu, svůj život, svou slávu, radost, své nebe. Jak je šťastné a moudré konat denně něco z té výměny. Dávat a dávat. A Bůh, až je vše jeho, přijme to jako oběť, a dá ti za to všechno své. Čím více se vzdávám sebe, tím více dosáhnu toho božského. Amen.